Adelko, jakou si to dáme tu svačinku? Co tam je? Smrkečka, Melon a červená řepa. Červená řepa. A ukážeš, jak mi to umíš zapínat. Ty už to umíš, jo? Je to jednoduché? Zvládneš to? Ne. No vidíš, tak. A co tam teď dáváš? Mrkvičku. A zvládne to ta mrkvička, vidíš? Ani to ničím nemusí zatlačit, že? A jak kam vzdala teď tu mrkvu? Tam to nedala, nedávej tam ty prsty, co děláš? Aha, tak. A můžeš tam toho dát víc najednou, přece. Vždyť ten odšťavňovač to zvládne. Se tam nemusí dávat po jednu, že? Těšíš se na šťávičku? A jakou bude mít dneska barvu, co myslíš? Ne, takovou. A to je jaká barva? Melounová. Dívej se, melon si tam dala. A jak to všechno zvládne, že? Vůbec jenom to tam dáváš a ani si to tam nemusí ničím mačkat. Kolik máš šťávy? Už nemáš moc. Dívej se, jak se ti to tam krásně barví. Slyšíš? My necháme to, jak ty vždycky to chceš nechat chvilku zatočit, že? Tak co, je to hotové? Já myslím, že ano, Adi. Ukážeš, jak to vypneš? Tam, výborně vzadu. Tak vypni. Adelko, už to vypni. Adelinko, už to vypni. No, tady máš skleničky. Tak moc šťávy máš dneska. Tak, nalej mě i mamce, protože Anička je na prázdninách, tak jenom mě a sobě nalej. Tak můžeš mě nalet, Adelko. Tak, výborně. Každé trošku, jo, tak. A teď Adelka si naleje. Do toho nám štěká Betinka. Tak stačí. A jak řekneme, Adi? No, šťávy. Tak vezmeme si to a řekneme na zdraví. Tak dáme cink. Cink, na zdraví.